The broadcast is now starting. All Dobrý attendees den, are in listen-only já vás mode. vítám na dnešním webináři, jehož téma je společnost Altaro, respektive dva relativně nový produkty, které jsou v portfoliu. Moje jméno je Robert Houser a v PBKu mám na starosti technické záležitosti a rád bych se s vámi podělil o to, co pro nás Altaro připravilo. Altaro jako takový pravděpodobně všichni znáte jako dodavatele řešení pro zálohování virtuálních strojů, ať už pro HyperVčko nebo VMware. Nicméně teď se budeme bavit o něčem trošku jiným, co doplňuje to portfolio a myslím si, že přinejmenším ta část, která se týká ty 365, bude čím dál tím relevantnější. Takže pojďme na to, co nás vlastně dneska čeká. Povíme si něco o Altaro Office 365 Backup, protože to je, myslím si, jakoby hlavní záležitost tohodle toho webináře. Kromě toho, že si to na konci ukážeme, tak bych vám aspoň s takovým drobným pozastavením chtěl povědět, proč vlastně celá ta věc, protože ono to není úplně zjevný. Povíme si samozřejmě o tom, jak je celá ta věc licencovaná, a potom si povíme v krátkosti a posledně si ho taky ukážeme Altaro Physical Server Backup, což je úplně nový přírůstek do rodiny altařích věcí. Je to dost očekávaný, myslím minimálně podle toho, že se na tu věc ptáte už léta, takže teď jsme poprvé vstoupili do těchto vod. Bude to ještě chvilku trvat, než se z toho vyvine plnohodnotný produkt, budeme si o tom povídat za chvilku. Takže pojďme na věc. Altaro Office 365 Backup. Hypoteticky by se dalo skončit u tohoto slajdu. Existuje tady nějaká věc, která se jmenuje Altaro Office 365 Backup. Je to řešení pro zálohování Office 365. Umí zálohovat v podstatě ty mailboxy, znamená, když to tak vemu, Exchange Online původní. Umí zálohovat OneDrive a umí zálohovat SharePoint sajty. Povíme si o tom, jaký to má varianty. Dneska si tu Exchange trošku ukážeme. OneDrive a SharePoint budete muset, řekněme, spokojit s tím, že existuje, protože já osobně to nepoužívám, takže to nemám na čem předvíst. Nicméně asi to není tak zásadní věc. Pokud se rozhodnete to vyzkoušet, tak pochopitelně můžete. Čím bych ale rád začal, je takovým drobným zamyšlením nad tím, proč vůbec zálohovat 365. Mám tady takový podtitulek, který by některým z vás, zejména těm, kteří jdou s davem, mohl říct, kurník, něco na tom asi bude. Protože jenom u Altara ten počet těch zálovaných mailboxů roste tempem 6% měsíčně, což nevypadá jako hrozný číslo, ale je to 200% ročně, takže to prostě letí úplně raketově. A myslím si, že ten důvod ve skutečnosti samozřejmě je v tom, že pro většinu firm jsou ty nestrukturované data, které jsou ve formě nějakých e-mailů a tady mám napsaný, že nejčastěji tabulek v Excelu, když to samozřejmě není jediná věc, kterou můžete uložit na SharePoint, že jo? Ale prostě, že je to kritická záležitost. Když se vymýšlejí různý disaster recovery scénáře a různý zálohovací řekněme metodiky a takový, tak vždycky se začne tím, že se řekne, co je ten line of business aplikace, co je to nejdůležitější pro tu firmu, vymyslí se nějaký účetnictví, ERP systém, kýho víra, co. A což pochopitelně je většinou dost zásadní. Ale realita ukázala, že velká část, a neřeknu, nebudu tady tvrdit, házet nějaký čísla, jaký, každý jste z jiného oboru, každý máte trošku jiný pohled na věc, ale když se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že opravdu to, co je v e-mailech, případně to, co leží někde na nějakým Excelu, bývá pro spoustu firm opravdu tou krví toho, aby ta firma se vůbec nezastavila. Můj takovej, chci říct poznatek, ale taková poznámka, která se týká právě toho, když se bavíme třeba těch tabulek Excelu, tak jako jeden z důvodů, proč to tak existuje, je, že pro většinu firmy Excel poměrně stravitelný, ty lidi si s tím nějak poradí, samozřejmě jsou různý v úvozovkách Excelový úchylové, který by udělali tabulku úplně na všechno, ale přímě řečeno, nevždy je
potřebný anebo dokonce záhodno vymýšlet specializovanou aplikaci na evidenci něčeho. Jo, to znamená, ten Excel je pro lidi stravitelný a z čehož vyplývá, že spousta dat leží opravdu v Excelu a jenom v Excelu. Čím komplexnější systém nějaký ERPčko ve firmě nasadíte, tím méně budou lidi rozumět a dokonce se vám může stát, že si ty věci, které by dokázalo udělat to ERPčko, ve skutečnosti chroupají v Excelu. Můžete na to nadávat, můžete je za to mlátit, u toho bych někdy chtěl bejt. Nicméně skončíte u toho, že prostě přes všechny snahy, které kde existují, prostě Excel rules. No a když se bavíme o Office 365, tak pochopitelně dost často ten Excel na finále přestává končit někde na nějakým síťovém disku, ale čím dál tím častěji leží někde na SharePointu. Tenhle ten webinář není od toho, aby vám říkal, jestli máte nebo nemáte používat Office 365, berme to jako fakt, čím dál tím víc firem to používá, takže to by nechme stranou. Každopádně významná část firem přesouvá svá data teda do prostředí Office 365. A to, co teďka bude hovořit vlastně proti tomu, co já vám chci ukazovat, je, že praxe ukázala, že dostupnost a integrita dat v té 365 je opravdu na velmi, velmi vysoké úrovni. To si myslím, že mi potvrdí každý, kdo to používá. Prostě konec konců Microsoft by si těžko mohl dovolit provozovat službu, o který by se nevědělo, že funguje, že je to spolehlivý, aby musel překračovat námitky lidí, kteří se týkají spolehlivosti jako takový. Dneska už internet jako takový je teplá voda ve většině firem. Není s tím vůbec žádný problém, když ty data, prostě typický e-maily vůbec, že jo, e-mail, životnost e-mailu je celou dobu po internetu a na finále vám skončí někde v nějakém Outlooku, nejčastěji. Ti, kdo používáte jiný systémy, tak mi samozřejmě odpustíte. Nicméně tam asi není žádný zásadní důvod, proč se tomu bránit. A co se týče těch SharePointů, tak to pravděpodobně asi funguje taky velmi dobře. To znamená, celá tahle ta věc má posléze i ty výhody, že se začíná stírat, řekněme, začíná se stírat ten rozdíl mezi klientským operačním systémem a těma zařízeníma, který ty lidi používají, že dost často do toho lezou z různých Androidů, z různých tabletů, iOSových zařízení a podobně. A všechno to funguje docela hezky. Aby to celý mohlo takhle fungovat, tak je nejlíp, když to leží někde na internetu. Konec konců, když si chcete provozovat vlastní exchange, tak provozovat si vlastní exchange a nevystačit ty zpátky do internetu, mně připadne docela jako mrhání prostředky. Takže jsme si řekli, že vlastně ta dostupnost integrita je na velmi vysoký úrovni. Tak kde je problém? Přesto všechno, když si odmyslíte takový ty bláboli o skvělý dostupnosti a blablabla, takový ty marketingový. A přečtěte si tu Microsoftí EULU nebo co k oni k tomu dávají. Tak zjistíte, že Microsoft jako poskytovatel ty služby za ty vaše data neručí. A dokonce explicitně neposkytuje obnovu ztracených dat. To znamená, nemáte možnost prostě někde si říct, ty vogo, já jsem teď o něco přišel, ať už z jakýhokoliv důvodu. A teďka někde si teda jako zavolám do Microsoftu a oni mi to obnovějí. Neobnovějí. Prostě je to váš boj a jediný, co můžete, je do toho systému šťourat zvenku a doufat, že se k těm datům nějak dostanete. No a když nejsou, tak prostě nejsou. Kdo je tedy za ty data zodpovědný? V konečném důsledku je to vždycky koncový zákazník. Jo, to znamená, někdy to je pak jenom jeho zodpovědnost vůči sám sobě, ve skutečnosti vůči vlastní firmě, to jestli prostě, když přijdu o nějaký data, jestli se z toho jsem schopný nějakým způsobem dostat a dál pokračovat v biznisu, nebo jestli mě to stojí významný ztráty, nebo dokonce celý biznis, to ať si každý rozhodne sám, co to kdy znamená. A v určitých okamžicích to může být i právní zodpovědnost. Tady bych byl trošku opatrný v téhletý věci, protože vím, že v Čechách se moc nenosí takové věci jako zákon o spisové službě a jakýhle nesmyslnosti, který v podstatě platí pro všechny SROčka. Zákon o účetnictví vám třeba říká, že musíte archivovat dokonce veškerou elektronickou poštu, nejenom zálohovat, jo. Každopádně, když tady začnu mluvit o nějakých právních, řekněme, důvodech, proč něco dělat, tak to většinou skončí prostě v žumpě, protože to nikoho nezajímá.
A míci tohle to nechápou, těm prostě řeknou, tady máte nějaký zákon a teďka mík se na to podívá, co to bude stát, abych tomu vyhověl, hlavně, aby nemohli popotahovat mě za nesplnění toho zákona. Čech začne hnedka přemýšlet obráceně. A co se stane, když se na to vykašlu? No a většinou nic, takže to nechme být. Na druhou stranu, ty data většina firem potřebuje, jinak by to sakra nepoužívali, že jo? Ať už je to ten e-mail a podobně. A většinou je potřebuje i zpětně, to znamená nejenom, že mi přišel e-mail a tím je to vyřešený. Spousta lidí, ať si o tom myslíme, co chcem, používá Outlook jako jediný dostatečně dostupný úložiště všeho, co potřebují dělat. Ten zákazník dost často si tu svoji zodpovědnost smluvně přesouvá na svého dodavatele. A protože mezi vámi jsou teďka jak koncoví zákazníci, tak IT firmy, které jsou v té roli těch dodavatelů, tak si nalijeme v tomhletom čistýho vína. Každý se na to kouká trochu jinak, ale přinejmenším každý by si měl uvědomovat jednu věc. To, že já jako, řekněme, majitel firmy, která prodává hřebíky, přesunu odpovědnost v nějaký smlouvě za svý IT, za zálohování a za to, že ty data prostě dostanu, už bude hled na svého dodavatele. A přitom neexistuje možnost, nebo mu nedá možnost, jak by toho mohl dostat, tak je to jenom papír. Možná se po něm budete moct vozit, možná ho dokonce zničíte v případě problému toho svého dodavatele, ale furt nebudete mít ty data. Furt je nebudete mít. Jo? Protože ten dodavatel, dokud proto něco neudělá, to znamená nezařídí nějaký zálohování, tak nemá možnost tomu slibu vlastně dostat. Já vám prodám 365, řeknu vám, budete provozovat ty data tady v Microsoftu, je to strašně skvělý a bezpečný, jasně, umějí to ze všech nejlíp, bla, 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 bla. Ale nikdo, ani ten koncový zákazník, dokonce ani zákazník, který tam má 5000 mailboxů a řve, já jsem důležitý, stejně tak jako zákazník, který tam má 10 mailboxů a taky řve, já jsem důležitý. A ani ten dodavatel, který prodal x zákazníkům po 100 mailboxech 365, tak nedokázal tu odpovědnost při nalámání chleba přenést na ten Microsoft. Microsoft ví, proč se tomu brání, Microsoft prostě se na to kouká takovým způsobem, že to by mohlo zničit Microsoft, to znamená, tady máte službu, tady máte data, ale jestli chcete být prostě mít pokrytý záda, tak si to zařiďte, jak chcete. To by se asi tak mohlo stát, že jo? Já jsem tady na začátku řekl takovou věc, že celý ten systém se ukázal jako velice spolehlivý. To je pravda, ten systém opravdu spolehlivý je. Jo. Nebudu vám tady říkat hororové scény o tom, jak Microsoft něco někde zkazil a chudák zákazník přišel o data, i když celosvětovým měřítku se to už určitě stalo. Nicméně existuje několik takových věcí, které by si tak asi člověk mohl představit, že by se mohlo stát. Ten Microsoft není, nechci říct o nic lepší, ale v principu je v úplně stejné situaci jako kdokoliv jiný. Jako každá jiná velká firma, řekněme Google nebo Amazon, nebo vymyslím si třeba General Electric, když si to provozují sami, nebo prostě velká pojišťovna, to je celkem jedno. Stejně jako je v úplně stejné situace, byť o něco lepší, že má trochu větší zdroje na celou tu věc a větší úspory z rozsahu v něčem, než malá firma, která si prostě pro svých 20 lidí provozuje Exchange server na nějakým malým proliantu. Samozřejmě možný to je, ale všechny nás může potkat selhání hardwareu, chyba v softwaru, tady jsem těch pár věcí vypsal bez nároku na úplnost. Přesto, když zálohujeme, tak povětšinou máme v hlavě takovou zásadní myšlenku, že zálohujeme proti tomu, když se to rozbije, proti selhání hardwareu. Přestože, a teď se nebavíme o 365, se bavíme se obecně o datech, přestože se ukázalo, že skutečný obnovování kvůli selhání hardwareu, tak těch je relativně málo. Ten hardware je za prvé relativně spolehlivý, za druhý většina lidí už dneska jako má dost rozumu na to, aby neprovozovala svůj server na PC s jedním diskem, takže za prvé to je z většinou něco spolehlivější to železo, který se tam používá, za druhý tam je nějaká redundance přinejmenším v těch diskách. To znamená, když se na to úplně nekašle a nenechá se šestkovej RAID vyhnít do té doby, až umřou dva disky a posléze i ten třetí, což už jsem teda taky viděl, když už jsme u toho, tak se ve skutečnosti toho selhání adverček nemusí tak bát. V nejhorším případě to znamená nějaké omezení dostupnosti. Ale není to
věc, která se stát nemůže, dokonce i těm velkým firmám, možná právě proto za chvilku o tom budu mluvit. A za druhý je to věc, která pro kytí, který se dá na druhou stranu docela hezky chránit. Prostě když se lže hardware, no tak ty data můžou být někde jinde. Konec konců, když se budeme bavit o Microsoftu, tak já jsem tady vytučnil takový tři hlavní věci, proti kterým by se chtělo říct, že ten Microsoft je docela řekněme, nejenom hezky ochráněný, já netvrdím, že neudělal kroky v těch dalších věcech, které tam jsou. Jo? Ale tady to si myslím, že je celkem neprůstřelný. Klasický selhání hardwareu Microsoft používá na té 365, třeba na ty Office, používá DAC, to znamená, oni mají ty story prostě ležejí někde jinde, velmi často jsou redundantně, právě i v jiných, ne velmi často, určitě jsou i v jiných jakoby, lokalitách. To znamená, kromě selhání hardwareu, když se stane, no, tak se vlastně nic takového hroznýho neděje, jdeme dál. Díky tomu, že to bývá v jiných lokalitách, tak živelná nebo jiná katastrofa není úplně klasický problém. Nebudeme se bavit o případě třetí světové války a jaderného úderu na Evropu, prosím vás, pak už by to bylo jaksi komplikovanější. Ale trošku se obávám, že jsme měli jiný starosti, než řešit, co je s našema e-mailama. Jo. Stejně tak třeba chyba uživatele. Když prostě normálně jako uživatel si někde smažu nějaký data v Outlooku a pak ještě vymažu koš a pak si řeknu, ježiš, to je průšvih, tak 14 dní mě ten Microsoft drží ty smazaný data. Určitě to víte, že v Outlooku je možnost obnovat smazaných data. Tam těch 14 dní prostě leží a vy si můžete prostě ty data vytáhnout dokonce v případě, že už je nevidíte ani v tom koši. Jo. To znamená, to je věc, která funguje. Když se podíváme na ty jiné věci, tak už to začíná být takový jako zajímavější. Začněme od chyby v softwaru. Podívejte se, pokud Microsoft, řekněme, má Exchange server, který používá pro tu 365, hostuje tam vaše mailboxy, má nějaký DAC, to znamená, když dojde k selhání toho hardwaru, ty data jsou ještě někde jinde, je to samozřejmě inteligentně udělaný, takže v podstatě ten uživatel na nic ani nepřijde. Někde se někomu rozsvítí červený světýlko a přijde nějaký chudák, který je špatně placený v datacentru s vozejčkem, s paleťáčkem a vytáhne server, strčí tam novej a ono se to vyreplikuje a spraví. Ovšem v případě, že by došlo k nějaký chybě softwaru, prostě se deployne nějaký kus kódu, který udělá chybu a který třeba poškodí ty data opravdu smyslem, že řekne, zapíše tam nějaký nesmysl nebo něco takového. Stát se to může, i když ten software je samozřejmě testovaný. Tak najednou máme problém. Jsme přesně v té situaci, kdy vám Microsoft řekne, že vám odpustí měsíční poplatky za používání 365, nebo to je tak asi všechno, nebo maximálně všechno, co jste do toho kdy dali, ale rozhodně vám nebude garantovat ty data. Stejně tak v případě třeba nějakého hackerského útoku, když prostě někdo nahekuje Microsoft, tak máme trošku problém, že přestože budeme tvrdit, že to v úvozovkách nejde, tak všichni víme, že to nejde do té doby, než si to někomu povede. Rozhodně je Microsoft bezpečnější před takovýmhle útokem, než průměrná stará SBS, která někde leží pod stolem u šéfa a brblá v nějaký historický ML310. Nicméně pořád tady ten problém potenciálně je. No a když prostě jako hacker řeknu, no tak a teďka to tady odstřelím a tadyhle ten DAC celý půjde do háje a celý to smažu, tak mám prostě problém. V podstatě na stejný úrovni je lidská chyba na úrovni toho poskytovatele, v tomto případě toho Microsoftu. Neberte to tak, že tady střílím do Microsoftu. Bavíme se o Office 365 a vzhledem k tomu, že Google Office 365 nedodává, tak jak si můžeme střílet jenom do Microsoftu. Jo? A nebo si představme variantu, o který budu mluvit za malou chvilku, chyba na straně IT toho zákazníka, ať už je to jejich ajťák nebo IT firma, která pro ně dělá něco, prostě se spletu do něčeho, hrábnu, něco rozbiju a něco rozbiju, takže prostě Microsoft řekne, no je to rozbitý, není to tady. Nemám data. Žádná možnost jako někde šlápnout na Microsoft a dejte zálohy neexistuje. Takže co s tím, a respektive dva příklady z praxe. Vybral jsem si selhání hardwareu, nesnad, že by to jakkoliv ukazovalo na 365, a dokonce to je věc, jak jsem řekl, že se z toho ten Microsoft dokáže jaksi zotavit asi bez toho, že byste na to vůbec přišli. Jenom jsem tím chtěl demonstrovat, že to, že má někdo 10 000 serverů a že prostě s tím jakoby umí zacházet, takže je ve velkým, tak to neznamená, že pro ty dodavatele je o tolik lepším zákazníkem, že by dostával nějaký lepší hardware. No prostě dostává to, co dostává. Možná naopak, možná
ten tlak na tu cenu znamená, že ten hardware třeba až tak skvělej není a je to celý postavený na to, aby to nefungovalo. Přesto tady mám takový hezký příklad, který budu za chvilku demonstrovat, co se mi stal. Bylo to na instanci, kterou mám na Amazonu, a jak se s tím vlastně Amazon vypořádal, tak o tom budu chviličku povídat za malou chvilku. No a potom ta druhá varianta, chyba na ty straně toho ITka, někteří z vás už jste tuhle story slyšeli, protože už je to nějaký pátek, co se mi to stalo. Každopádně moje chybná úvaha vedla k tomu, že jsem v podstatě, nechci říct přišel, protože jsem tu zálohu měl, když už jsme u toho mimo 365. Nicméně, že to prostě vystřílelo všechny e-maily v mailboxu, které byly starší než 30 dní. Takže nejdřív k té chybě hardwareu stalo se mi, možná víte, že vyvíjíme software pro nahrazení CloudTraxu, pro nahrazení cloudově řízených Wi-Fi od OpenMeshe, který to přestal prodávat. Ta věc se jmenuje Altivy a jedna z těch věcí, kterou vám běží, tak tam běží na Amazonu na Elastic Compute Cloud. A takhle jednou asi v jednu v noci jsem dostal e-mail od jednoho Španěla, který začal mě bombardovat s tím, že něco nejede. Říkal se, když tak ne, že bych kvůli tomu nespal, že druhý den ráno, co se stalo. No a přijdu do práce s tím, že to opravdu nefunguje. A v mailu jsem měl tohle. Když se na to podíváte, tak tady je pěkně vidět, jak se to má s tím, co se může stát. Prostě se stalo, že něco začalo umírat na nějakém hardwareu a v podstatě mě Amazon říká, podívejte se, je dost možný, že už je to mrtvý a že už vám to stejně nefunguje. Měl byste udělat to, že to stopnete a nastartujete, ten systém se pustí někde v posledním funkčním stavu, se pustí někde na jiném stroji, případně použijete zálohu, abyste ho obnovil, anebo je varianta, že se to dá zbuildit celý znova, protože na té EC2 velmi často je to dělané, takže nejsou vůbec žádný data. To znamená, to je to, co mě pověděli, a realita byla opravdu taková, že už to bylo mrtvý. A kdyby ne, no tak to vyřešíme tak, že za nějakou dobu, tady dokonce 2.10., to jakoby administrativně stopnem a už se o to nebudem starat prostě do té doby a pak už si s tím dělej, co chceš. Buď to pustíš, nebo ignoruješ, nebo smažeš, nebo co, to záleží na tom, jaký máš ty data. Podstata tohohle toho, co se vám chci povědět, je, že výpadky se stávají a za určitých okolností, když prostě někde není úplně udělaná jako redundance na něco, tak to prostě nefunguje. Když to prostě umře blbě, tak to umře, ta věc nefunguje. Takže selhání hardwareu je docela běžný a když to selže někde dostatečně blbě, tak může dojít na to, že budeme potřebovat nějaký zálohy. Druhá věc je ta chybná úvaha, o které tady budu mluvit, protože tady už na to nemám žádný slidy a screeny, že vám tu věc jenom popíšu. Ta se týkala mě osobně, týkala se taky 365, což je na tomhle tom hezký, protože to byl přesně ten případ, kdy zjistíte, že to potřebujete. A jako tradičně Microsoft by mi v tomto případě neměl jak pomoct. Z nějakého důvodu, který tady nebudu úplně pitvat, mělo to nějaký racionále, který prostě říkalo, proč bych to tak chtěl udělat, jsem potřeboval na 365 pro kolegyni vyrobit jakoby ještě jeden účet v Outlooku, aby mohla přes SMTP přes 365 odesílat. Neuděláte nic takového v Outlooku jako SMTPčkový odesílání, protože potřebujete vždycky taky nějak tam ty data dostat, protože jsem usoudil, že nepotřebuju do toho mailboxu si ho celý stahovat nebo něco takového, tak jsem udělal takovou tu klasickou kombinaci POP3 SMTP a šoupnul jsem to tam. Všechno vypadalo jako moc hezky, že to funguje, když potřeba odeslat jakoby z jiný domény, to byla ta podstata, tak se přepla do tohohle to už poslala to a za chvilku najednou zvonou přišla a říkala, hele, já tam nemám žádný e-maily starší než měsíc. Všechny e-maily jsou pryč v tom mailboxu. Říkal, jak to? Pak mi to teda samozřejmě se do toho začal trošku šťourat, tak mi došlo, která by je. Ta podstata toho problému byla v tom, že standardně ta POP3 udělaná tak v tom Outlooku, že prostě řekne stáhni hlavičky těch mailů, ty e-maily a všechno, co je starší než 30 dní v tom mailboxu za sebou, smáš. No a teďka jsme v následující situaci. Když jsem připojený do té office normálně Outlookem, tím HTTP s Active Sync protokolem, bla, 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 tak když něco smažu, tak to spadne do koše a když to vysypu v koš, tak se to objeví v těch obnovitelných položkách. To znamená, to takový self-help a ten user si ty data může vybufetit, i když si je smazal. Jenomže když do té exchange dňoubnu POP3,
tak ty data se smažou. To smazání těch dat se vyreplikuje samozřejmě i na všechny ty dagy, které tam, kde Microsoft má, do kterých nevidíme. A data přestanou existovat. Celá ta věc se vám veme a vyreplikuje se ještě do druhého accountu, do všech zařízení, kde jste připojený přes ten ActiveSync, respektive přes Exchange Web Services. A výsledek je takovej, že ty data zmizí všude. Mám jenom měsíc e-mailů a když bych neměl žádnou zálohu, tak jsem prostě v háji. Není cesta, jak Microsoft přesvědčit, aby mi ty data dal. Prostě ty data jsou pryč. A je to scénář, který nikdo buď nedomýšlel, nebo řekl, že se to nestane, nebo prostě stalo se. Tohle to určitě není jediný způsob, jak můžete přijít o data v 365, ale rozhodně to ilustruje, že existuje minimálně jeden způsob. A když někde existuje minimálně jeden způsob, tak jich určitě existuje N. A je jenom na uživatelích a na tom, jak ty uživatele budou vynalézaví, případně ajťáci, jako jsem byl v tomto případě já, sypu si popel na hlavu, jaký udělají chyby. No ale teďka zpátky teda k tomu, jsme si řekli, proč bychom to celý měli používat, teďka co to stojí. Tohle to je výtah z cen, nemá cenu, abych tady povídal o tom, kolik stojí tolik a tolik uživatelů. Takže abyste tyhle ty šílené tabulce rozuměli, tak je tady pár ukázek. Za prvé, co je důležitý. Licencování funguje tak, že minimální počet, můžu tady někde ukazovat, pointer, možná tady výborně, minimální počet uživatelů, pro který se to dá koupit, je, myslím klikat, je 10, případný násobek, když přikupuju, nebo i když si to kupuju celý, tak je taky po 10. Jinými slovy, nekoupím 15 uživatelů, koupím i 20. To je první věc. Za druhý, to tady nepíšu vlastně nikde. V ceně toho, ty licence a ty služby, která se prodává zákazníkům na rok, je i celý ukládání těch dat. Jo, ty data neplatíte nic navíc, neležejí u vás, jdou k tíži Altara. Jinými slovy, máte tu aplikaci, která to dokáže zálohovat, kterou si za chvíli ukážeme, i ty data, který ukládají ve své režii. Ta cena je za jeden mailbox tohleto, to znamená minimálně 10 tisíc, když to je tomu skoro 11, to znamená nějakých 1092 korun. Což když se na to podíváte a podělíte to nějaké 12, kolik to vychází na měsíc, nebo něco takového, tak je to, já nevím, necelá stovka, 70, 80 korun, něco takového, nevím přesně, 90 na měsíc, což ve skutečnosti stojí jako ten samotný mailbox nebo něco takového. Tím máte vyřešený zálohování. Ty ceny samozřejmě klesají, tady mám ještě 200 až 500 uživatelů, je to o něco méně, tam 5% sleva a v podstatě největší sleva je tady, dá se dostat až skoro na 700 za rok za uživatele. Jo, nepředpokládám, že by se to v českých luzích a hájích tohleto, a přátelé Slovenska, omlouvám se, v československých luzích a hájích, že by tohleto byl zásadní problém, jako kolik to stojí pro 5000 a víc uživatelů. Je to spíš, abyste si udělali nějakou představu, jak to celý funguje. Mezi těma dvěma položkama samozřejmě existuje nějaký seznam, nevím, po kolika je to granulovaný, kde se to stane níž. Ale pro ukázku to stačí, pokud budete chtít přesnou nabídku na kolegu Martina Přiklopila samozřejmě. Pak je tady ještě měsíční doúčtování, pokud byste chtěli přidat nějaký mailboxy. Znamená se to rozpočítává po měsících, který vám zbývají, znamená, když půl roku před výroční smlouvy budete chtít přidat 10 uživatelů, tak vás jeden bude stát 91 korun na měsíc, znamená 6x91 krát 10 uživatelů. To je ta logika, jak to celý funguje. Než se dostaneme tady k té druhé části, která je odsaď sem, která se týká varianty, kdy neúčtujeme jenom, nebo kdy chcete zálohovat nejenom mailboxy, ale celou tu 365, to znamená včetně SharePointu a OneDriveu, který teda stojí trošku víc, tak je tam jedna věc. Celá ta věc předpokládá, že v průměru máte 50 giga na uživatele. Jo, 50 giga dat na toho uživatele, který ho máte. Pokud máte variantu, kdy máte bláznivý, zuřivý uživatele, který mají obrovský mailboxy a máte jich hodně, že by ten průměr přelezl těch 50 giga. Moje osobní rada je, neblázněte, nenechávejte lidi takhle.
to provozovat, ale vím, že je to těžký, ne vždy se to daří. Takže pokud se vám to stane, tak je možný přikoupit, řekněme, čirý úložiště. Ty úložiště se přidávají po 100 gigách. Tady to někde bude vidět. Tadyhle, ačkejte. Jo. Já jsem tady napsal něco úplně jinýho. Ne, je to tady. Tak a teďka jsem z toho jako zmatený. Tady mám něco úplně jinýho napsaného, nevím, jestli je to úplně pravda. Dobře, nechme to stranou. Tady mohlo dojít nějaký chyby, teďka koukám, že jsem tady, jak jsem vyráběl ty tabulky, tak jsem se někde překouk. Tady je teď něco úplně jiného. Je dost pravděpodobný, že to ani dost toho není pravda. Každopádně dá se koupit 100 giga jako další blok, 100 giga uložených dat a nestojí to moc. Je to víceméně to odpovídá tomu, co stojí Azure, kde jsou ty data uložený. To je jenom pro vaši informaci. Takže tady se omlouvám, tady došlo k nějaký chybě. Zpátky se vraťme jenom tadyhle k tomu. Tady je ještě varianta, kdy se bavíme o tom, že zálohujeme Office 365 a SharePoint a tam ta cena za toho usera je místo, já nevím, necelých 11 stovek, zhruba 1300, zná je to trošku víc. Furt tam platí ten celkový limit 50 gigadat na usera, jo. To znamená, tam je možný, že prostě případný další gigabajty přijdou. Nenajdu to teďka, nesedím u druhého počítače, abych se podíval, takže celá tady funguje takhle. Jako tradičně je tam zase nějaký doplnění měsíčně za uživatele, kdybyste chtěli přidávat uživatele během platnosti celý ty věci. To se platí za měsíc. Tyhle ty ceny jsou vždycky na rok. Jo, není možný to koupit měsíčně. Respektive takhle. Když si to koupíte jako firma, chcete to provozovat, tak to pořídíte za tyhle ty peníze, je to vždycky na rok. Je tady samozřejmě varianta, o který nebudu mluvit do detailů, ale ti z vás, kterých se to týká, zaprvé je možný pro poskytovatele služeb, pro MSPky, je možný pořídit licencování, takže vlastně to celý si kupuje ten poskytovatel ty služby, kupuje si to na měsíční bázi a přeprodává to tím svým zákazníkům, pak je samozřejmě možný to teoreticky prodat třeba i firmě, která má jenom 5 mailboxů, když to chce udělat ten poskytovatel té služby, jo, případně samozřejmě může a předpokládá se, že to bude účtovat na měsíční bázi, i když nemusí to, tak udělat to jeho věc, jo, může to třeba poslat za úplně stejných podmínek, ale prostě poskytovat to on sám. To je věc jenom, která existuje a ti z vás, kterých se to týká, z hlediska koncových zákazníků to je v podstatě zajímavý pouze pro ty, kteří z nějakého důvodu by chtěli buď opravdu málo mailboxů, anebo případně chtěli to provozovat tak, že prostě z nějakého důvodu jim vyhovuje to měsíční placení. To nedostanete od Altara, ale od kterýhokoliv z našich partnerů, který jsou v MSP programu, to je možný získat. Tak, tím jsme skončili tu hlavní část, za chvilku si to ještě ukážem, ale teďka se jenom na dvou slidech trošku dotknu Altaro Physical Server Backup. Altaro Physical Server Backup je nový produkt, který v tuhletu chvíli umí zálohovat fyzické stroje, to znamená opravdu se instaluje na ten stroj fyzicky, který chcete instalovat, umí ho obnovovat buď do virtuálu nebo do VHDčku. Jak je tady napsaný, zejména není podporovaný zálohování hypervizorů. Těžko budu dělat zálohování hypervizorů a obnovovat ho do hypervizorů. A s tím spojená vlastně není v tuhle chvíli obnova na fyzický stroj. Jo? Pokud si řeknete, no to není ono a takový, prostě je to určený, protože pokud máte někde nějaký fyzický železo, který prostě potřebujete někde ještě ho udržet při životě a nechcete o něj přijít, tak je to hezký způsob, jak si udělat tu zálohu. Hezký je, že až do uvedení ostrý placený verze, která těch feature bude mít samozřejmě víc, to bude někdy v příštím roce, tak to je k dispozici jako freeware, to znamená, nebudete za to nic platit, přesto máte zálohu. A
Funguje tady ještě varianta, že pro MSP partnery už takhle, jak to je možnost to připojit do Cloud Management konzole. To znamená, pokud jste MSP partner tak, a máte tu Cloud Management konzoli, tak samozřejmě je možné to připojit do CMCčka a vidět všechny ty svý zákazníky, včetně těch, kterým jste dali Altaro Physical Server Backup, tak vidíte v Cloud konzoli, v Cloud Management konzoli. A podstatná věc, že pokud máte tu freewareovou verzi nainstalovanou prostě jakoby jako samostatnou licenci, kterou dostanete, když to stáhnete, tak tu do toho CMCčka naopak připojit nelze, pokud to CMCčko není v tom MSP režimu. Jinými slovy, pokud máte Cloud Management konzoli, protože máte třeba Altaro VM Backup Unlimited Plus, jako koncový uživatel si lezete do té Cloud Management konzole, což je jedna z feature, která ta Unlimited Plus umí, tak tenhle ten physical server backup do toho prostě připojit zatím nejde. Jak to bude, až to bude ostrý, to je samozřejmě otázka, kterou neumím odpovědět. No a teďka přijde na živou ukázku. Takže pojďme na to. Ta věc je poměrně jednoduchá. Když se podíváte do Cloud Management konzole, to znamená přihlásíte se na manage.altaro.com, tak se vás to zeptá, jestli chcete spravovat buď Hypervíčko, případně VM Backup, tak ne Hypervíčko, to může být klidně i a umlám se, přešlápni si, VMware, a nebo jestli chcete spravovat Office 365. Pokud ano, tak se dostanete do konzole, která vypadá podobně, ale je v ní něco jiného. Máte tady vidět svý zákazníky, jsou tady vidět všechny zákazníky, které máte v té Cloud Management konzoli. A tady je možnost se podívat, u kterých zákazníků, kde máte na Office 365 organizaci. Já jsem si ji definoval teďka zatím tady pro nás pouze, to znamená, tady už máme, že nějaký backupy proběhly, ještě se taky nepovedlo. A jak to vlastně celý vypadá. V okamžiku, kdy tam přidáváte, tak je to strašně jednoduchý. Tady dám. Vyberu si customera, vyberu si zákazníka, nějakým způsobem ho pomenuju a teď už dál teda nemůžu. V okamžiku, kdy dám Office 365 Organization, tak se mě to zeptá na credentials administrátora toho Microsoftu, skočím to do Microsoftího rozhraní. Já se přihlásím jako administrátor tyhle ty firmy a to je všechno. Jo, v podstatě tím, že se přihlásím jako administrátor, který spravuje nějakou organizaci, tím je to hotový, nemusím už vůbec nic dalšího řešit. Tato aplikace Altaro Office 365 Backup dostane od Microsoftu oprávnění přístupovat k těm datům, vypíše vám to, co to všechno jako bude chtít a tím je to daný. Můžu se rozhodnout, když se podíváme i v tom zálohování dál, tak se můžu rozhodnout, jestli budu zálohovat úplně všechny, všechny to možná bude vidět tady, volám se. Tadyhle. Nechtěl, teď jsem si tady trošku, no, tady překáží. Tak tadyhle je vidět, že můžu se rozhodnout, jestli chci automaticky zálohovat úplně všechny user accounty, to znamená, nebo vybraný, já mám vybraný, je to proto, že ta triálka vám dá 10 mailboxů po testování, pak i tam samozřejmě můžete mít, kolik si zaplatíte. To znamená, buď můžu říct úplně všechny a nový přidej a stejně, jestli chci nebo nechci automaticky zálohovat nově přidaný knihovny SharePointu. To je vlastně celý. Tadyhle je vidět, že jsem dostal při tom přidání to oprávnění, abych se do toho dostal. A tady má možnosti, co s tím, můžu se podívat, jak to vypadá mailbox nebo OneDrive backups, a když jsem do toho vlezu, tak mě to střelí sem. A tady je vidět, jak jsem na tom. To znamená, tadyhle mám vidět všechny mailboxy, které na jedno kliknutí ho tam případně můžu přidat. Jo? Pokud na to mám ještě dost prostoru a licencí, já už nemám. A mám tady, když dopadly poslední zálohy, případně si můžu přidat OneDrive, pokud bych ho používala podobně. Stejným způsobem bych případně přidával SharePointa, akorát, že SharePointa prostě nemám, nepoužívám, takže nejsem schopný tady teďka ukazovat. Nicméně tohle to je zálohování. Je to udělané tak, že se zálohuje automaticky 4x denně termíny, v úzovkách není vaše dnes, vaše věc, 4 termíny. Nicméně každý 4x denně je prostě ten mailbox zálohovaný. A pokud bych chtěl obnovit ty data, tak na to mám následující možnost, následující scénář. Vyberu si zákazníka, tady to je jednoduchý, vyberu sám sebe. Vyberu si organizace, hypoteticky můžu mít u toho zákazníka víc organizací, ale jako většinou je to jenom jedna. Potom si vyberu mailbox, který budu chtít zálohovat a obnovit, omlouvám se, tadyhle vyberu třeba sebe.
A teď mám následující varianty. Vyberu si, kterou z těch záloh chci použít, takže poslední je dneska z 5 hodin ráno. Dobrý. A jako poslední věc si vyberu, kam s tím. Úplně nejjednodušší varianta je, když to všechno prostě vezmu a nahrnu to, obnovím to do toho samého mailboxu, kde jsem to sebral. To je jedna z možností. Druhá varianta je, že to šouhnu do úplně jiného nového mailboxu, který si zvolím. A pak jsou ještě dvě zajímavé možnosti, že si to můžu restartnout do PSTčka, a nebo si to můžu restartnout do archivu. Rozdíl je v tom, do zipa. Rozdíl je v tom, že PSTčko, on mi teda se objeví potom zazipovaný taky, ale za chvíličku ukážu, jak to vypadá. Ale každopádně funguje to tak, že když si kliknu tadyhle na to, řeknu restartnout do PSTčka, tak mi to, já kliknu za chvilku, ale tak mi to řekne, bude to zazipovaný s tím letím heslem a až to obnovíme, tak ti přijde mailem link na stažení toho PSTčka. Zip archiv, jak vidno, má jinou variantu. Místo PSTčka do toho zazipuju EML, ICS, VKardy, v podstatě v obecném formátu z toho vyhrnu veškerý data, kdybych to chtěl nacpat do nějakého úplně jiného systému nebo něco takového. Takže pak je to hromada EML a podobně. Způsob distribuce je úplně stejný. To znamená, ani tak, když tady kliknu a tady odsaď se mi něco objeví, prostě přijde mi e-mail. To znamená, když řeknu next, tak mi to řekne, komu to chci poslat. Tady mám dva usery, který mají oprávnění k tomu vidět do ostatních mailboxů u nás. To znamená, může to poslat sobě nebo kolegovi Rybalovi, nikomu jinému. To jsou data, které se nenastavují tady, ty se nenastavují v Altaru. To je nastavením mi 365. Tadyhle mám nějaký heslo, kterým to bude zašifrovaný, no a v okamžiku, kdy dám restore, tak se tak stane. Já to teďka provozovat nebudu, protože to stejně trvá relativně dlouho, ale ukážu vám takovou věc, jak vypadá vlastně ten e-mail, který vám přijde. Já se to přijde do notifikací tady někde. Jo. Když je to obnovený, ty data, tohle to je z dnešní doho dopoledne, když jsem si to předpřipravoval, abych to byl schopný ukázat, tak vám přijde takovýhle e-mail a v něm je, že se podařilo stáhnout a tadyhle prostě možnost odkaz, tady se dá stáhnout ten zip, který rozšifruju tím heslem, který tam kde je. Má to 3 GB, jestli se nepletu v tomhletom případě, takže nemá cenu asi, abych tady ukazoval, že ten zip opravdu je zip a že v něm je PSTčko. Asi si to umíte představit. Takže to je, omlouvám se, to jsem nechtěl, jsem sem chtěl. To znamená, to je způsob, jakým je udělaný to obnovování. Ten způsob, by měl vypadat ten OneDrive a SharePoint, je dost podobný, takže tudy asi ne. Pokud jde o Granular Restore, tak to se přiznám, že sám netuším, jestli to funguje i u e-mailů. Trošku se obávám. Jo, mailbox, vidíte. Mohlo by se tam něco ukázat. Výborně, takže tady jsem schopný obnovovat i jednotlivé položky. Jo? Takže pokud to nechci stáhnout jako obrovský PSTčko, ale pokud vím, že jsem si jenom někde umás nějaký jeden konkrétní e-mail, nevím, v nějakých newsletterech, něco, co by to neobsahuje, nic to je moc hezký. Jo, tak tadyhle mám nějakou notifikaci, tak jsem schopný prostě to takhle obnovit do Outlooku jednoduchým způsobem. Takže to je ukázka toho Office 365 backup. No a teďka ještě k tomu physical server backup. Tam je to velmi jednoduchý, takže tam toho nespolkneme moc času a bude za chvilku končit. Když se podíváte na Altaro physical server backup, za malou chvíli vám pak ještě ukážu ten link. Ten link je součástí té prezentace, kterou pak dostanete. On je tam trošku schovaný. Tak je tady nějaký povídání a hlavně možnost si to stáhnout, nainstalovat. Stáhnete, nainstalujete do toho fyzického stroje, do té instance toho operačního systému, kterou chcete opravdu zálohovat. A já tady teda na vás hraju trošku habaďůru, a protože byste mi na to stejně přišli, tak vám to řeknu hned. Já to mám ve virtuálu, já už nemám žádný fyzický stroj a nevím, kde bych ho vzal. Jo? Ale principiálně to ničemu nevadí, protože on opravdu je nainstalovaný dovnitř do toho operačního systému, který zálohuje. Takže se sem takhle pošoupneme vedle. Tohle to je ten stroj, který běží na Azuru samozřejmě, ten virtuál. A
Když to nainstaluju, tak se mě tady objeví Altaro Physical Server Backup a ten má následující jednoduché možnosti. Rozhraní je webový celý ty věci, to znamená, se mi normálně pustí takhle, pustí prohlížeč. Myslíte, že jsem se neuklep? Du-du-du. Jsme tam. Jo, teďka bych chtěl ještě update, tak update necháme být. A teďka tady jsou vlastně vidět, jak to dopadlo. Poslední backup, který proběhl včera, byl úspěšný. Můžu teďka tady kliknout, abych hnedka zálohoval znova. Tím je to daný. Když to pustíte, nemáte ten backup ještě nastavený, tak vás to střelí hnedka tady na backup settings, kde si řeknete, kam budete ukládat ty zálohy. Tohle to je fyzický disk v tuhle tu chvíli, který v této mašině, ale může to být zároveň, když na to vlezete, tak to může být samozřejmě, to může být nějaký výměný hard disk, nebo to můžete poslat na síť kamkoliv. Jo, to zná, tady můžu si vybrat, že to budu posílat. Prostě tohle znáte z klasického Altara. To znamená, to můžu poslat někam na nějaký physical drive. Tak. To znamená, to je jedna z věcí, jestli chci nebo nechci ty data zašifrovat, já ne, ale samozřejmě tu možnost tady máte. Jak dlouho budu držet nějakou retenci, to znamená, kolik si nastavím retenci u celé ty věci a kdy budu zálohovat. Já tady mám nastavený, budeš zálohovat v 9 dopoledne a v 5 večer. To znamená, to je, když dám additional times, kolik si jich vyrobím, tolik jich můžu. Discard. Pokud se bavíme o Protected Volumes, tak samozřejmě můžu buď nechat všechny, to znamená, cokoliv tam bude připojený, budu zálohovat, nebo si můžu jako v tomhle případě vybrat, to znamená, já beru v podstatě jenom C-čko, protože C-čko je Azure temp, ten po vypnutí, zapnutí je stejně vždycky úplně jiný, a to F-ko je disk, na který zálohuju teďka, abych to měl na čem ukázat. Samozřejmě v ideálním případě by to nebylo připojené do toho samého počítače, právě ale naopak, kde po síti na nějaký záložní zařízení. Můžu si nastavit notifikace e-mailový, kam mě budu, jaký se bude používat poštovní server. Tady mám licenční klíč, který jsem dostal při stažení. Zná při stažení, prostě sem nacvakám, no, skopíruju, asi nebudu ho cvakat, celý licenční klíč. No a v případě, že se rozhodnu dělat nějaký backup, tak ten backup můžu udělat buď podle toho plánu, který jste tam viděli, anebo prostě ručo řeknu take backup a v tuhletu chvíli se to zazálohuje. A když se vrátíme k těm obnovám, tak ta obnova funguje tak, že si tady můžu říct, odkud to vemu, znáte z toho F, tam jsou to místo ty zálohy. Vyberu si, který z těch backupů, který tam je, chci použít. To znamená, pro který server do toho místa, když to bude posítit, tak tam samozřejmě těch fyzických serverů může být víc. To znamená, řeknu tenhle ten server. Kterou verzi? Ze včerejšího pátka, ze včerejších 5 hodin, řekněme. OK. A jestli to chci do virtuální mašiny nebo do VHDčka. Když to nechám obnovit do VHDčka, tak dostanu takovejhle, že ho najdu, tak dostanu takovejhle výsledek. Já jsem se už umluvil do toho restoru. Zase trvá to docela dlouho, protože se dělají nějaký desítky giga. Ne, že by to trvalo neúměrně dlouho, ale prostě nechcem tady asi 15 minut koukat, než se mi obnoví nějaký gigabajty, že jo. Tak tady mám jednoduše to VHDčko, který jsem obnovil. Když na něj double kliknu, tak se mě připojí do toho systému normálně jako etačnutý VHDčko v disk manageru. A tohle ta systém reserve je rezervovaná partišna, která tam je, a tohle to je ten obsah, který jsem zálohoval. Tadyhle najdu sám sebe a někde v nějakých dokumentech, který mám ten jeden jediný dokument, který jsem si tam vyrobil, abych měl co zálohovat. To znamená, si ty data můžu skopírovat kam chci. Nebo řeknu, vytáhni to do virtuálu, dala by se tím v podstatě teda tím pádem udělat třeba i migrace do virtuálu.
To znamená, jak mám udělanou zálohu, tak řeknu, šup s tím do virtuálu, který mě někde běží, předhodím tomu hosta, předhodím tomu nějaký credentials, kterým se na něj dostanu, kam mu to tam pošlu, kolik dostane paměti a vyrobí mi to virtuální server, z kterého jsem schopný to pustit. To je v tuhle tu chvíli všechno, co to umí, z pochopitelných důvodů, jak jsem řekl, to teda neumí zálohovat virtuály, že to dost nedává smysl, nebylo by kam s nima. Myslím, hypervizory, a neumí to obnovu na fyzický železo, takže to je jenom pro informace, jestli je, že taková věc existuje. Je to docela šikovný, myslím si, že pokud se mě dostane do ruky nějaká mašina, která nemá puštěnou virtualizaci, takže si to určitě na ní hodím, protože je to jednoduchý na používání a u Altara věřím, že to bude i jako poměrně řekněme vzdorný, protože to je jako specialitka Altara, že to prostě funguje. Tak. Blížíme se do finále. A to finále už je jenom následující. Pokud byste si chtěli cokoliv z toho vyzkoušet, tak to je jednoduchý. Pokud jde o 365, tak tu triálku zapnete strašně jednoduše, prostě tím, že buď v CMCčku si kliknete na 365 a řeknete start triál, pokud používáte CMCčko a máte ho, anebo je to docela prominentní na Altařím webu. Pokud byste chtěli otestovat ten physical server backup, použijte tenhle ten link, nebo to vygooglete. Přímě řečeno, když jsem se to snažil vyklikat, tak vím, že vlezu na Altaro a stáhnu to, tak jsem to nenašel. Ale berte to tak, že já jsem chlap, který nenajde máslo v lednici, takže třeba to tam někde je, ale prostě mě to připadlo tak nepřehledný, že jsem to radši vyhledal Googlem a tady vám teda dávám ten link. Toť všechno. A pokud máte nějaké otázky, tak jsem s nima. Pokud otázky nemáte, tak se budu těšit na nějaký další příští webinář, případně na to, že mi zavoláte, že potřebujete něco vyřešit v této oblasti, jak se to týká Altara, nebo třeba MSP RMM, který distribujem, jsem tady pro vás. Takže děkuju za váš čas, mějte se hezky, nashledanou, no a pojďme k případným otázkám, pokud budou.